Já ti pomůžu. Ne, to na hovno, takhle vole, Magore. Jsem taky na hovno. Já jsem na přelezu. Dělej. Tak já to uvidím. Tam to nevůbec. Ty máš druhý strany. Tam prout, jak je. Tady to povlaze, čum. To je špirák klínek. Jsem tady. Já ho hladím. Ale vás pán. Ale dělej. Ale já jsem zkouzený. No ale hej, ty prdelí ne. Ale dělej. Jo?